Dele, čau, já vás vítám u dalšího partu ze hry Doom Eternal. Minule jsme skončili, že jsme si ovládali Reveranta, jak zase řekl Avataru. A skončili jsme taky u té brány, kde máme udělat další challenge. A objevili jsme nový animáka, myslím toho Uhoře, budeme mu říkat Uhoř, ok? Uhoři Paštika. A doufám, že se vám ten minulý díl líbil. Jinak omlouvám se, že tam ten díl byl další. Já to napravím, lidi. Já to napravím. Já jsem totiž nechtěl tady ten level dělat na ty vole tak třikrát. Jo. Takže tak a my jdeme udělat. My jdeme udělat tady ten level. Takže jak se zapíná? Tady. Batavu jsem zjistil, k čemu jsou ty klíče z těch levelů. Z těch challengeů. Kurva. To jsou na to, aby vám to otevřelo jednu... Proč to laguje, kurva? To jsou na to, aby se vám otevřela jedna OP zbraň, která byla v Doomu 64. Každopádně ano, protože mám v Doomu 64 a to je jenom v tom Doomu. A... Teďka už jsem zapomněl její název, kurva. No nevadí, já vám ji pak ukážu, máme ji tam v lodi. A když nasbíráme všechny ty klíče, tak by se nám měl otevřít ta zbraň. Slyšel jsem, že je celkem dobrá, ale ještě jsem ji nezkoušel, nevím, jakože hrál jsem Doom 64, ale každopádně si myslím, že to nikdy napravím, že to asi pravděpodobně udělám sérii taky z toho. Řekne, když tak napište, jo, jestli mám udělat sérii z Doom 64. Akorát nevím, proč teďka mám lagy, tyvo. A jo, asi jsem ještě něco, nějaká aktualizace na ploše. Kurva, Big Chunk zde po mně. Dobro, co to za nový animáky? To neznám. Tak počkej, to jsem... A ne, tam je kokeš. Každopádně potřebuju rozsekat nějakýho animáka, abych měl z něho drop. Díky, brácho. OP Big Chunk. Kde? Špekáčku. Ale hoši, koukám, že jsi tam... No prdele. Tak. Takže musíme se tak rozvrhnout. Nechci zabijem tady ty malé šmejdy. Ty jednohubky. Protože jsou celkem otravný. Naberem si loot. Ještě další slabší si necháme na dropování. Ono se možná respawnou, že? Nažer se, brácho, zmrazíme, díky. Jo, dobrý, to bych měl, ale... No prdele, a už to nedávám. Ne! Tak tebe si vezmu na drop. Každopádně omlouvám se za drop FPS, i tady tolik animaku, že prostě to je tak náročný. Hej, to jsou strašně odolný čupky. Díky. Big Chungus, pojď! Do prdele. Jo, dobrý. To stíhám. Dobrý pan Mustek, že? Ježiš. Když musím odstřelit ty raketomety. Tak ty se nažijá, ročičko. Jam, nice. Tak to by bylo další špek. Tak teďka tady kokeš. Žer se. Medicíny. Tak, ze oka jsme si udělali špís. Zase vole ve stylu Predátora. Ne, Arachnotron. Konečně si zapamatuji jeho jméno. Ze strany mozku, vole. Prosím, chcípni. Tak, zmrazím tě. Dobrý. Koky tady je?
Ježišiman. Do prdele. Tak, očičko. Bráško, to začíná mi trošku přitahovat, jako fakt, ale už. Tohle. Ne, tohle už nestíhám, jako to tady začíná pozabíjet. Se to neposeru už. A ne. Tak tebe zabiju, teď tím jim, jasný. Tebe taky rozprsknu. Tam vzadu je, jo. Mosko turetka. Tak, vidíte mi ryb. Ještě tady někdo je? Jo, všechno, nice. Tak to by bylo. Do prdele. Tak, klíč berem. Díky. Myslím, že vždycky v každém jednom levelu je jeden tady ten challenge. A teď mám jít tam, jasný. Ty vole, tady ten anima, tady to mi připomíná, vole, jo, jasný, já už tady vím, co tady přesně bude už. Za chvíli. No tady byl totiž boss. I do not fear you. This match is not won yet. Come find me, Slayer. I will be waiting. Už takový lagy do prdele. What the fuck? Co mi to otevřelo? Jo, cestu. To je asi ani žádný secret, že jo? To je asi blbost, že tady byl secret. Do prdele. OK. Tak asi, ty vole, tak to vypadá celkem. Proč to laguje do prdele? Hej, každopádně jsem zpět. Máme tu další zbrdy. Asi teďka s tím jestli to udělám, já nevím, asi to je moc nemá, prostě ne. Ale snad to teďka poběží normálně, ty vole. Pojbená jsem ještě další programy a možná už to bude v pohodě. Tak. Starý imp. Jo, dobrý. Šítař. Tak tě rozebem, zrazíme tě hezky. Dobrý, že mu to vždycky odstraní ten shield. Kolik teď revenantů je, bráško? Chtěl by trošku avatara ovládat, vole. Tak jde mi. A Hell Knight, pojď. Kurva. Ty děvko. Tak vezmu si shieldy z tebe. Tak, krása, špís. Ne, to je Arachnodron. Tak to je v prdeli. To strašně OP svině, ale ty. Počkej, zarazím tě. Aha, tak už to... Kaste, jo, teďka se mi nebyl, ještě mám punch, tak dobrý. Co to kurva? Přes texturu, aha. Tak, odseknutí hlavičky. Ani vole, nic, vole, neskoušej, vole. Tak, kde je další pana holení, kde je další chlapec? Což mu to vybuchlo. Halo. Tak, díky za shieldy. Co to? Tak to je ještě nový glory, který jsem ještě neviděl, nice. Takže mi ty nový glory jsou fakt šťamnatý. On ten fakt ten Doom 2016 byl pro pusy. Nevím, raketky. Jo, hápka, dík. Tak, kde jste, pojďte. Nažer se. Ne, hadí úvoz. Jo, díky, nice. Tak. To zmrdá, vole, musím vypudit. Hej, ne, špek. Poltermek špek.
Každopádně, tak asi budu muset soustředit, takže moc nebudu mluvit. Ne! Ty vole, to asi střihnu. Tak, díky za loot, bráško. Krása. Razím. Pičo, tak pojď, dej mi... Aha, tak... Ještě dám kanister, dobrý no. To je absolutně super ta harpuna. To jsem potřeboval. Zaražená hlavička. Vidím, že Doomguys to oblíbil. Ty co mám vlastně s těma hlavama ten? Okay. Počkej, tak to se vezme na tebe toto. Ha, špíze z hlavy. Jaká to krásná kombinace. Jde mi to. No! Amputování noh. Krása. Tak. Tady tebe zabiju. Jo, to je strašně modulná mrtka. No krása. Chutná. A tady ještě zmrt. Ještě nějaký velký zmrt tady? Jo, tady. Úhoř. Nějaký skurvený. Aha, to... Jo, secret je, nice. Tak pojďte. Tak teď se bude mrdě rychlej. To jsem potřeboval. Tak, ty se špíči. Tak. Očíčko levý, nice. Hotovo. Tak, není tady ještě naše secret. I will lock in signal now. Tak počkej jo, tady tím co otevřu, jasný. Aha, takhle otevřte výtah. Tak, co on tu teďka udělal, skválně? Aha! Raketová loď, dobrý. A, hotovo. Nice. Ukaž. Kombat. Jasný šefe. Challenge. Aha, já jsem neudělal... Do prdele, já se ještě tak vrátím pak v tom... v offscreenu a dodělám to. Ukaž. Moc jsme to dnes sebrali. Kurva. No nevadí. Hlavně je ten klíč, ty, on je asi nejhlavnější. Reward, ukáž, máme nějaký. Jo, nice. A nice, otevřel se nám další. Jo, pak potom to nasleduje skin, jo. Nice. Tak. Zase to střihnu, jo, když to bude trvat dlouho. Každopádně ten zpět. A jsme zase na tom vlaku jezdícím, prosím, to tak jako laguje, nevím proč. Tak, zabijem tady... Big Ch... Zlazíme. Rozmrdáme. Krása. Tak. By the way, musím si přiznat, tady tu pasáž natáčím podruhý. Mně se totiž nenatáčelo, nenahrál jsem video, takže to natáčím podruhý, takže abyste se nedivili, že už tady... Mám otevřený secrety a že už tady mám něco od... Že už mám prostě lepší zbraně, jo? Takže tak. Takže vím tady co... Takže... Aspoň vím, co tady bude. Aspoň co mě tady čeká. A... Tady není žádný secret, že ne? No by není. Tady v tom videu bychom měli zabít bossa. To určitě.
and his guardian is somewhere in the facility ahead. Tak jo, už jedeme přímo do Hunter's Basky. Teď to bude sranda, krásná. Tak jo. Každopádně budu tady zase otravní svině, jako každý pasáži. Já tak miluju tady tu straně dobrou brokádu. Ten miláček. Jak můžete vidět, mám i tu retu, že můžu dvakrát za sebou hodit granát, který se ještě víc rozprskne, takže to mi to zmrdá a tím pádem mít víc masakrů, víc krve, takže tím pádem víc líp pro nás. A... Každopádně, až bude ten boss fight, tak uvidíte, že se s vám faktem Doom nesede. Fakt ti tvůrci se s vám nesedou. Tady se fakt počítá, že už fakt něco málo máte nahraný, jo. A pinky. Pinky Pie. Pojď sem. Pich, pich. Doufám, že to teďka proběhnu bez nějaký smrti. Zbytečný. Krása. Kurva, to se mi nepovedlo. Ještě jednou. Kurva, už mám. No tady ta zbraň fuká na ten způsob, že... Ono to vlastně, čím když to podržíte, tak tím větší to udělá i kdyby dosah do strany, takže to vlastně ve finále udělá to, jak to říct, takovou vlnu, a která zabije najednou prostě animáky. Je to dost dobrý. Tak pojď. Já tak miluji tady ten ortačák, nejlepší. Špíš jsme si udělali krásnej. Kurva, já nemám pač. No nevadí, mám aspoň tady toto. To nám postačí. No prdele, potřebuju urychleně. Dobrý. Tak, jako se rozmrdeme, třeba tebe bráško. Díky, že jsi tady naskytnul. Prasknutá hlavička. Co víc přát. Pojď sem. Tak, pich. Oši, jak vás tady je hodně. To se mi nelíbí. Celkem drsná party tady začíná být. Ale. Tak počkej. Jak si to musíme rozhodnout, koho nejdřív zabijeme. Zabijeme si tady z tohohle plešatce. Tak, krása. Arachnotroník. Prdele. By the way, všechny challenge jsem udělal. Za kamerou. Od prvního levelu až po sem, takže tak. A ještě to by the way natáčím v době, kdy jsem už mám přetočenou level 5. Takže ještě lepší, no. Ještě to navíc natáčím v půl jední ráno, takže se když tam nedivte za můj komentář, že s ním jak zombie. Mám to dneska dost, musel jsem dneska udělat hromadu mrdy úkolů. Ale to není hlavní. Hlavní je masakrování tady těch skurvisinů. Tak, pojď. Jak je to zabijí s to absolutně miluju na tyhle týkané. Tak počkej, co tady mám? Já nic nemám, do prdela. Tak počkej, tebe se zabijem. Krasa. Do prdele, potřebuji hápka třeba, protože mám jaksi málo hápek. Tak to tak. Jo, dobrý. Tak, jsme safe. To je zmrdek, jsem tomu vyhnul. Hej, čurák. Tak, pojď. Snad se mi to video nahraje. A se to nebudu dělat, vole zase od znova. To by byl velice rozdurděnej. Už takhle jsem durdil nad tím, když mi to nenahrálo. To bylo teprve Doom.
Akorát místo, vole... Místo démonu jsem rozsekával, vole... Můj nábytek. Tak. Rozjebem tě. Krása. Každopádně, kdybyste neviděli, jak nás tady čeká boss jménem Doom Hunter. It was not easy to fight an opponent worthy of the Slayer, but I think you will be impressed. Jasný, jasný, bracho. Jo, to je on, tady je muž teď plně jeho kráse, ale za chvilku ho budou strojovat. To uvidíte sami. Tak, máme tu zasraný park. To úplně miluju. Na tyhle týře, ten parkour. To je ta to prdele, no vidíte, jako právě teď. Že už se kolikrát stane, že mi to... Že mi to prostě vyprší. A to kurva nechcete. Tak posraní vhodné. Takže co je, bračko? Meducínky. Au, já jsem si udělal krásný špis. Z jeho očička. Otevři se, tady bude Pinky, že? Jasně, že tady bude Pinky. Krása, krása. Get over here! Tepem, miluju tu harpunu na tom. Každopádně si můžete všimnout, že mám skin, takový krvavý na té ganě. On takhle, jak jenom ani čistá. Zase mám plno skinu. A právě mám teďka mám na Doomguyovi takový ten skin, že vypadáte jak rytíř. Podle mě se to kytaru celkem hodí. Jestli nevíte, jak vypadá, víte, jak byl ten zrádce, jak jsme se s ním vzali dohodu. Tak to byl on. Tak to byl ten oblek, co teďka mám. Takže tak. A každopádně jsou tady ty tripody, vole. Tripody od kamery nějaký zasraný, špekatý. Ty mě úplně nejvíce jdou. Kurva, zasraný ohně, ty mě tady házej. Tak to ne, kamarádíci, to asi budu muset s váma udělat hell. Já si chtěl jenom zkamarádit. Tak, sem budem, jasný. Na platformu. Koukám, že dělám trošku speedrun, ty vole. Dobrý, nice. Každopádně hraje úplně libovej song od Mika Gordona. A tady vidíte toho bose ten jackpack, který budeme muset skolit. Tak počkej, já si budu šetřit ammo do mý milovaný dvě hlaňovky. Tak, jsem to spodil, jasný. Tak to tady. Jsem zjistil, že ten mod na tu mají klasickou brkovnici, jako takový ten rotačák, tak to je nejvíc OP. Takže doporučuju. Jako i ty sticky bomby jsou dobrý, ale ty jsou spíš dobrý jenom na ty slabší animáky. A počkej, tak to si zabijím s tímhletím a to si... Tady si vyběhneme zlost na Big Chungosovi. Get over here! Já to taky miluju, pane bože. Pojď, teď mám fatality nějaký. Taky ta hrupa je dobrá, když se potřebujete někam rychle přemístit, tak to se taky to... úplně... Magnifik. Jo, tak, teďka tady máme tady zasraný lasery. Dobrý. To je pohoda. Ještě, že já už jsem zkušený parkourista tyhle hře. Doufám, že když tady je parku, takže to nepřidáká nějaký dětská vole od tadyho. To bych nedal. Čo? Prask. Yeah! Tak nic. Tak se mi to nepovedlo, kvůli tomu, že nás zabili. Nevadí. Tak jenom našírujem. Big Chungus. Krása. Tak, teďka běká cena.
Jojo, je to, ano, je to, ano, správně udlste, je to ten zmrt, který ho bude muset zajebat. Ale víc spoilerovat nebudu. Tak, teď jsem ho dostat sem. Každopádně, jo, pokud chcete, tak můžu natočit i samostatný video o, jenom o secretech, jo, takže když tak napi... Pičo. Když tak napište, jestli chcete samostatný video o secretech, aby natočil. Popíšu vám tam úplně všechno, do detailů, kde se všechno ukrývá, abyste měli všechno odemčené. Ale ještě jedno, když tak napište, jestli mám dělat videa s webkou, jestli chcete vidět můj hnusný ksicht, jak se tady směje u těch zasraně dobrých glory killů, jak se tam vyžívám. Takže když tak napište, jo. Arachnotroník zase, pocem, Mosko Turet. Oh shit. Dobrý, je to safe. Spokonám to. Tak. Krása. Že by teda bez smrti. Ty vole, to nechci jak křiknout. Protože jak říkám, já jsem to teďka našel, protože tam je secret a já to teďka speedrunu. Já jsem to všechno udělal za kamerou. Abych to nemusel hrát dlouho. Abych nemusel hrát dlouho, když je natáčím. Tak to vždycky radši udělám za kamerou, abych měl kompletní všechno. Já vám, když tak teda natočím video, kde se ty secrety ukrývají teda, jo? Pokud to bude chtít. Was it not the snail who brought the demons to us? The corn maker has you to thank for the gift of urgent energy. It is you who are responsible for your people's suffering. Jojo. Pičo. To jsou tak potravní čupky toto. Ale. Tak, dobrý. Očičko pich. Počkej, já to se na to vezmem, brkovníčku. Ne, to řekl vole, já mám bazuku a řeknu brkovníčku, ty vole. Ne, nemám dostatek, ale to si vychutnám. Tak ne. A nebo jo. Pojď to stěm. Krasa. Ty si mě už taky serou, ty jo. Vy třeba chcete skočit někam. Ale ne. On prostě třeba zdá štít a prostě padáte dolů. Končíte prostě. Tak. Já jsem mohl řezat, že? Abych měl nějaký loot. Jojo, jdeme teda se s vámi už nemazlí. Tak, tady jsou komůrky. Mé oblíbené. Tak tady si vyzkoušíte, jaký jste fakt machr. Jak to zvládáte. Teda se vás tady otestuje, předtím ještě než budete do boje s bosem. No, krásný rozrvaný zádek. Ne, uloží paštika. Tak pojď, to si chutám. Tak ještě ne, tak teď. Krása, ves tu opět predátora. Tak jo, už se blížíme. Takže se připravte, bude to nářez, bude to natržení prdele, jako ve středověku. Tak, musíme tudy. Si ještě cestou vezmu extra life, který se tady ukrývá u tady toho reaktoru. Tak, to se nám bude hodit. Nikdy nevíte. Pamatujte si jedno, extra lifeů není nikdy dost. Takže jdu. Naší parku zasranej, vole, to nesnáším.
Ale vidím, že už to zvládám. Už jsem se konečně naučil s tím manipulovat. Nebo to je možná tím, že mám na to perk, že se mi líp. Že se mi líp manévruje a že se mi líp parkuruje. Nahir se. Akorát to se nechtěl. Hej, můžu spoknout. Víš, vidíte, co jsem udělal kvůli zasranému očičku, vole. Kvůli zasranému, vole, kokeši. Proč se to aha, já jsem píčař. Kurva, nemá to ve čas, bracho. Musím teďka udělat důležitý úkol. Musím rozebat na toho skurvisy, na který tady se strojujou. Abych měl od něho pokoj. A abych mohl rozjebat peklo. Takže. Přijeď. Krasa. Takže to znamená, že už se chvíli budeme do boje s ním. Za každou malinkou chviličku. Tak. Já se tady potřebuji ještě nalutit. Potom, kdyby se nevěděli, tak tady je zrovna secret. Já říkám to proto, z toho důvodu, protože to je celkem obtížný to, jakože si to všimnou tady tohoto zastraného bodu. Takže se vám tady, tak se vám to otevře a tady se nazbírá, tady si vezmete figurku. Takže easy. Tak, teď se nalutím. Já ti taky vítám. U natržení prdele, natržím pěkně prdel. I thought you would appreciate the sentry I chose. The great Agadon hunters from the Telos realm, though long thought to be extinct, created to hunt only the Slayer and his Night Sentinels during the Unholy Crusade. Some improvements on their design have been made. Enjoy what is undoubtedly my finest work. Slayer identified. Tak jo, mě to zbude rozjebat. Každopádně sice vypadá hrozivě, ale věřte mi, že je easy. Páně, co musíme jako první, rozepat mu tady ten jetpack, protože díky tomu se dostane do druhé fáze. A o to se vezmu, ten glory kill. Ať načerpám nějaký hápka, ty se tady nejvíc potřeba u této boss fightu. Jo, vezmu shieldy a jdu rozjebat ještě nějaký tady demon dole. Já tady, nice. Ještě si, jo, počkej. Teď to rozjebu, mají vám punchem a... Kde? Tamhle. Jen skoč dolů, no, pojď. Tak se nažer. Kutná. Každopádně vidíte, jak úkly se rychle hápka. On to je, já to si myslím fakt jako zavřený, on to senuje zavřený, naopak. Tak nemůžu ani dát damage, tyjo, ten debil. OK. Jo, už je ve druhé fázi, jak vidíte. Potřebuji rozebát nějakýho démona. Tady. A jak vidíte, jsem se našetřil extra lifey, 4, takže... Máme rezervu, kdybychom to nám dopostřeli. A tady, to, tady tebe na rezervu potřebuji jako... Jo tady. Díky, bracho, že tady seš. Já se budu na MP, ale nejsem si to dobrý. Tak, pojď sem. Jo. Tak. To je zasraný porno. Pro moje oči. Pojď sem. Bréško. Tak. Celkem rychle mu ubíhají ty hápka.
Nevím, jestli to je tím, že jsem dobrý, anebo jestli to je tím, že mám obtížnost. Malou. Ne, mám to na... Počkej, cože mám? Jo, mám to na... Hraju to by the way na Ultraviolence. Pičo. A pak pojď. Sek. Krása. Tak. Spadám do mraku, do čmoudu. A vy jste si mysleli, že to tím končí. Ne. To právě zatím začíná. Teď začíná ten pravej, vole, výtěr prdele. Tak. Ale Doomguy se nedá. Nebo já se nedám. Takže by se měl bát. Takže počkej, nejdřív hlavní... mám mě říkat, co budem dělat, budem šetřit ammo, no budem sbírat hlavně ammo. Tak počkej, takže tebe si nelutíme. Jak tady, vole, nemáte ammo, tak se hodně prdeli, dost prdeli. A prostě, já jsem se podíval, že mu to nic dělá. Tak, a hlavně hápka si musím tady dávat. Tak, už má shield, krása. Pojď! Jo, to mu skandal zubralo. Tak, je tu druhá fáze. Tak co, brácho, co? Už jsi takový borec. Tak, pojď sem. Jde. Tebe rozjebu. Je tamhle jeden, ale to mě teďka nezajímá. Já než to udělám po pořadě. Tady seš. Jo, by the way, jak mu to zničíte, ten jackpot, tak je méně obratnější. Jak vidíte. Což je výhoda pro vás. Tak, pojď. Tak, to byl jeden. A ještě druhý, pojď, hráčko. Se uvidíš, že se nemáš zahrávat. Tak, vezmu si tady shieldy. Já tebe rozjebu. Mám punch. Hej, bráško, co tady dovoluje, že ti rozervuju třeba plícu. Ještě ty mi tady, vole, mě val. Tak, už jde po něm. Krása, to rád vidím. Kurva. Jsem si nebrahal hlapka. A ještě si neberem ammo radši. Nechci tady pak lítat jenom s pilou. A hledat nějaký loot. Tak. Za chvilku končíš, kamaráde, za chvilku končíš. Tak, to by mu celkem dost, no. Neubralo mu to až tak moc. Ale něco málo, něco mu to ubralo. Tak čtvrtinu. Sem. Tak, ještě jedna bombička, tak to mám, dobrý, no. Že vždycky vůbec používám na něj ty vole, počkej, co to chce, teďka. Vždycky na něj používám mrazící útok, tak. The beast, does he not seek enhanced power? Gifts to aid him in his noble conquest, perhaps in return for my... Tak to je všechno. Doufám, že se vám toto video líbilo a koukám, že se ten Doomguy fakt s tím nesere, tyvo. S ničím. Tak, ještě si tady probereme, co jsme všechno zebrali. Jasný, reward mám jaký, nemám, že jsem moc se udělal všechno. Jo, mám reward, nice. Oh, takhle jsme k dalším profilovce. Blíž. Každopádně se těším na tady ten skin, na, jo, tady ten. To bude mega. Tak.
Tím pádem bych to tady pro dnešek ukončil. Já doufám, že jsem tady ten díl líbil. Tady vy jste viděli, jak se rozsekává boss. Jak se jde na něj krásně. Takže tak. A doufám, že zanecháte nějaký like. Za moje úsilí aspoň. Za snahu. A samozřejmě zčeknu i ty další videa. Abyste viděli, o co tu kurva jde. Takže tak. Takže zatím zdar, uvidíme se u další pasáže.